OK, máš to mít. Hodnej kluk, hodnej. Musíš to mluvit. Šikovnej, to je ono. Tak je hodnej kluk. No, drž, to je dobře. Šiková. To je ono. No jo, hodnej kluk. To je šiková. Jde jo. Tady po hezky, tak. Ano. Tak je to ono. Šikovnej, drž hezky. Šikovnej kluk. No jo. Vašák. Koukal jsem, že od 23. začíná vypadat. To je v pátek, něco dávají, dva kousky. To je dobře, to je dobře, to je moc dobře, ano, pojď hezký, to je hezký, ano, drž, šiková, to je ono, jasně, no jo, jo. Tak je to ono. Drž, padnej. Padneš z toho. Padneš z toho. A drž. Mikuláš, to bylo dobře. To je ono, ano, pojď hezky, tady pojď. Tak, pěkně. No jo, to je ono. Hodnej, to je dobře. Kde to máš? Pozor!
Tak je to ono. To je ono. Ty jsi šikulka. Pojď. Drž to, drž, to je Honzejku, drž hezký, to je ono. Počkej. To bylo ono, ano. Pojď tady. To bylo dobře. To je tam. Že jo. To je dobře. Jsi šikula, ano, drž hezky. To je dobře. Dobře, to je, drž hezky. To je moc dobře, ano. To bylo ono. Radost mě děláš. Šikula, no jo. To víš, že jo. Hodnej. V pohodě, to víš, že jo. Pust! To je ono! Šikula, můj kluk. Viděl. Drž! To je dobře. Tak je to ono, ano. Moc dobře. Tak, a jdeme. Pojď, honem, jdeme. Šikovnej, honem. Ty si patra. No pojď.